Strana 46, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte, vyřešte. Jsme na opakovací stránce, takže přečtěte si toto zadání, no a vyřešte samostatně. Na chvíli si přerušte video, no a potom se sejdeme u sporovnávání našich řešení. Tak máte vše vyřešeno, tak se podíváme na úlohu A. Body Km jsou vrcholy čtverce KLMN s úhlopříčkou Km. Zapište polohu vrcholů LN. Tak tady vidím bod K, ten má souřadnice 4, 4. Bod M má souřadnice 6, 6. Je to úhlopříčka toho čtverce, co vím o úhlopříčkách, že se půlí a jsou navzájem kolmé, takže já když si tady takhle naznačím druhou uhlopříčku, tak jsem dostal další dva vrcholy K, L, m n. Ještě zvýrazním čtverec k L. No, ale tohle nebylo úkolem. Bylo úkolem zapsat souřadnice bodu L6, 4, 6, 4. A N má souřadnice 4, 6. 4, 6. Kontrola. Vidím tady ten čtverec a 6, 4, 6. To máme také výborně. Tak, jdeme na B. Body DCM jsou vrcholy obdélníku XDCM. Zapište polohu vrcholu X. Tak DCM. Mhm, a má to být obdélník. Tak. Takže tady je jedna strana obdelníku, tady je druhá strana. A co vím o obdelníku? Protilehlé strany jsou stejně dlouhé a rovnoběžné. Takže stejně dlouhá rovnoběžná, stejně dlouhá rovnoběžná a už se nám tady objevil bod X, který má souřadnice 6, 3. Zase kontrola, obdelník máme schodný a souřadnice 6.3. Souhlasí tak, a ještě C. Kdyby měl bod A souřadnice 8.3 a bod B souřadnice 8.6, vznikl by čtverec A, D, C, B. No tak se na to podíváme. Souřadnice 8. 3. To je tady. A bod B souřadnice 8 6. To je tady. Tak. Čtverec. 3 3 3 3. Všechny čtyři strany jsou stejně dlouhé, jsou na, so, na sobě. Na sebe navzájem kolmé, takže já odpovídám ano a kontrolujeme ano, vznikl a vyšel stejný. Tak, porovnali jste si svá řešení, já si myslím, že jsme se nelišili a vy to máte správně.